Dobrý den. V dnešní duchovní glose vás zvu k tomu, abychom se společně naučili nějakým novým zásadám k naší modlitbě. A pomůže nám k tomu text z druhé knihy Mojžíšovi, konkrétně ze 17. kapitoly. Amalečané přitáhli a bojovali s Izraelem v Refidim. Mojžíš řekl Jozuovi: vyber si muže a zítra vyjdi bojovat s Amalečany. Já se zatím postavím na vrchol pahorku s Boží holí v ruce. Jozue vykonal, co mu rozkázal Mojžíš, a bojoval s Amalečany. Mojžíš, Áron a Chůr však vystoupili na vrchol pahorku. Když Mojžíš měl zdvižené ruce, vítězili Izraelité. Když ruce spouštěl, vítězili Amalečané. Ruce Mojžíšovi se však unavily, vzali tedy kámen, položili pod něho a on se na něj posadil. Áron a Chur podpírali jeho ruce, každý z jedné strany, takže jeho ruce zůstaly pevné až do západu slunce. Jozue porazil ostří meče Amalečany a jejich válečné sbory. Řekněme si k tomuto textu čtyři poznámky. Ta první se týká toho, jak Mojžíš při modlitbě stál, jaké měl postavení. Říká se tam, že měl zdvižené ruce směrem k nebi. A to je starodávné gesto, které používáme dodnes, jednak v liturgii, ale možná často také v osobní modlitbě. Ty dlaně, které míří k Hospodinu, symbolizují to, že mám prázdné ruce, že jsem odložil své lidské prostředky a vydávám se na pospas Bohu a že čekám od Boha, že mi opravdu pomůže, že vstoupí. Dávám se ti, Bože, na pospas. Potom nám to ukazuje, že modlitba je velmi únavný boj, že když do něho vstupuji, musím počítat s tím, že se to bude týkat každého dne a že budu muset hodně bojovat s vytrvalostí a s únavou. Třetí věc, která je tam krásně vidět, je, že modlitba je často společné dílo. Mojžíš na to nestačí sám, byť je to tak velký prorok, ale potřebuje mít k ruce, doslova, Árona a Chura. A ti dva si museli všimnout, anebo museli být připraveni, když je o to Mojžíš požádal. Museli si všimnout toho, že už nemůže a museli mu v té jeho únavě pomoci. To nám má ukázat, že i my v našich společenstvích si máme všímat, kdo už umdlévá, kdo se třeba s ničím dlouho potýká a potřebuje naši pomoc. No a poslední rozměr, myslím si, že tento příběh hezky ukazuje, že modlitba je antivorkoholická. Protože mohlo by se zdát, že Mojžíš, Áron a Chur by mnohem víc prospěli v Izraeli, kdyby vzali meče a šli bojovat. Třeba by zabili mnoho bojovníků. Ale oni nechávají bojovat mladšího a méně zkušeného Jozue a sami vystupují na pahorek, aby se modlili. To ukazuje to, že naše práce a všechno, co děláme, má začínat, má se prolínat v modlitbě. Také to ukazuje to, že možná, i když máme často pocit, že je to ztráta času, takže je to něco, co je velmi důležité, jednak pro nás, pro náš život, ale také pro naše město. A že když se tedy večer třeba posadíme a modlíme se za lidi v našem okolí, tak je to, jako kdybychom všechno, co oni prožívají, za co oni bojují, prosicovali Boží přítomností. Tak se nebojíme, vytrvejme, i když se nám to zdá často nesmyslné nebo málo důležité, vytrvejme se zdviženými dlaněmi naší modlitby za naše přátele, za naše okolí.